Zrušením elektronické evidence tržeb v roce 2023 ztratili podle nejvyššího kontrolního úřadu správci daně významný způsob, jak kontrolovat daňové úniky. Co ještě úřad zjistil? A zajímalo ho, jestli se elektronická evidence tržeb státu vyplácí? Dobrý poslech přeje Šárka Feniková. Interview Plus. A hostem Interview Plus je dnes prezident nejvyššího kontrolního úřadu Miloslav Kala. Dobrý den. Dobrý den. Kontrola vašeho úřadu se netýkala především efektivity EET, ale toho, jestli stát efektivně využil peníze na opatření proti daňovým únikům. A to tedy dopadlo jak? To dopadlo ve dvou vybraných oblastech tak, že Kontrolní hlášení jsme vyhodnotili jako prostředky vynaložené účelně a v oblasti EET i vzhledem k těm okolnostem, kdy EET vlastně pak bylo zrušeno, tak jsme hodnotili jako neúspěšné. Ale v závěru té zprávy vlastně to konstatování, že to EET bylo neúspěšné, chybí. Proč? To je otázka asi té, té interpretace, asi asi toho, jak, jak tu zprávu čteme a jak my ji auditorsky píšeme, hmm. jaké výroky používáme. Takže podle mého názoru jsme řekli to, že v určitém období jsme vynaložili nějaké prostředky na pořízení a provoz EET, to bylo asi 2,4 miliardy korun. V minulosti už dříve jsme se několikrát opakovaně vyjadřovali k tomu, že prokázat, kolik EET přineslo, se nedaří. Nejrůznější studie hovořily o tom, že je to od 1, do miliard, od 1 do 6 miliard korun za rok, což je velký rozptil. A v té době, kdy se EET zavádělo, tak celkové inkaso jenom na daní z příjmu, jen, jenom na daní z přidané hodnoty bylo 400 miliard korun. Takže z toho je vidět, že ty náklady byly vysoké a ty přínosy problematické. Čili myslíte si, když Karel Havlíček z Hnutí Ano tvrdí, že vlastně EET přineslo do státní kasy 11 až 12 miliard korun, že to nemohou být potvrzené, potvrzená data? Data si myslím, že nikdo nepotvrdil, ale tím neříkám, že pan Havlíček nebo některý jiný z politiků, že by neříkali pravdu, jsou, jsou nejrůznější odhady a pokud EET fungovalo tři roky, řekněme, tak za tu dobu může být, že, ten, že i při nějakém středním odhadu toho ročního přínosu by to těch 12 miliard mohlo být. Na základě čeho NKU usoudilo, že zrušením EET stát přišel o významný nástroj na kontrolu daňových úniků? Podívejte, ta naše práce spočívá v tom, že my musíme zjistit skutečný stav a doložit ho do doklady. To znamená, ten skutečný stav byl, že v nějaké době od roku 2016 jsme ten nástroj měli a Pořád se hovoří o tom, že měl zabránit čedé ekonomice, narovnat podnikatelské prostředí, přinést nějaké prostředky do státního rozpočtu, ale málo se hovoří o tom, že jedna výhoda, jeden, jeden aspekt toho zavedení EET, elektronické evidence tržeb, tak o tom se málo hovoří. A to byl ten, že. Daňová zpráva měla vlastně online informaci o tom, jestli někdo překročil limit pro evidenci do odvádění daně z přidané hodnoty. Ten limit byl 1 milion korun, pak se posunul na 2 miliony korun. A my jsme zjistili, a teď se dostáváme k těm dokladům, že tedy v době před zavedením tak to bylo asi 20 přihlášek ročně, což je zanedbatelné množství. Teď v této době je to zase kolem těch jednotek desítek, ale mezi tím v době, kdy platilo EET, tak to bylo až 7 tisíc případů. To znamená, a to byl ohromný nárůst. My jsme tam vyčíslili nějaké 3500 a ukázalo se, že daňová zpráva v této jedné úzké oblasti nemá jiný nástroj, jak vlastně přimět ty podnikatele, kteří tuhle tu povinnost neplní. Čili myslíte si, že tohle je přesně ten způsob, jakým tedy dochází k těm daňovým únikům, že se lidé nepřihlásí k platbě DPH? Není jako ale zásadní. Jo? Hmm. Zase, když hovoříme o, o, těch, o těch miliardách a stovkách miliard a stovkách tisíc podnikatelů, tak samozřejmě není zásadní. My jsme chtěli poukázat na to, a to je naše role. Že jo? Naše role je zjistit, co v tom systému. Proti daňovým únikům chybí a zvlášť, když něco v minulosti fungovalo a teď v současné době to ta daňová zpráva k dispozici nemá, tak na to upozornit. A s tím konstatováním, které vlastně vy jste řekli, souhlasí i Ministerstvo financí, ale stojí si zatím, že existují právě i jiné nástroje kontroly, například i zmíněné kontrolní hlášení. To je tedy podle vás pro tento segment nedostatečné? Kontrolní hlášení je úplně jiná, jiná oblast, a já myslím, že. A proč že ani myslíte, ministerstvo... že tím ministerstvo financí operuje? Já, já myslím, že ministerstvo financí, že, že to je nedorozumění. Ministerstvo financí hovořilo o tom, že kontrolní hlášení považuje za vhodný systém, zdaleka ne tak drahý. Celý, celé jeho pořízení a provoz stálo 250 milionů korun a, a těch případů, které detekuje, tak jsou miliony případu nebo milion případů a jsou to, jsou to doměrky potom nebo vybrané peníze, které, které potom vybere vybere stát, tak jsou v desítkách miliard nebo v desítce miliard korun. Takže to je zaměřeno na úplně jinou oblast, a funguje úplně jinak toto opatření, které souviselo s tou elektronickou evidencí tržeb, trž, tak se týkalo podnikatelů, kteří se pohybují někde na té hraně povinnosti evidovat se jako pláci dáně z přidané hodnoty a to je úplně jiný segment a úplně jiná úloha. A myslíte si, že ten počet těch pláců nebo těch zaregistrovaných pláců DPH, tím, že se snížil po tom, co bylo zrušeno, tedy EET, nemůže být způsobený i tím, že se zvedl ten limit z toho jednoho milionu na dva, jak jste to sám popsal? No to nepochybně ano, to, to nespochybňujeme, ale to je prostě politické rozhodnutí a za mě osobně, aby jsme to nehodnotili, a za mě osobně to je správné prostě, prostě hledat tu hranici, kde, kde má smysl e, takové opatření a takovou regulaci zavádět, takže z tohoto pohledu já bych, já bych, problém neměl. Jiná věc je u těch, kteří se pohybují na té hraně, jakým způsobem, jakým způsobem to potom optimalizují v úvozovkách, to znamená Vlastně obcházejí ty povinnosti. Vy jste říkal, že ten explicitní závěr jste neudělali. Nicméně, kdyby EET pokračovalo. Vyplácelo by se to státo i přesto, že musí, že by vlastně ty předpokládané náklady jenom na udržbu toho systému stály zhruba 310 milionů korun ročně. Došlo k několika věcem. Došlo k tomu, že se mělo EET zavádět ve čtyřech vlnách, zavedly se jenom dvě, bylo, bylo potom nález ústavního soudu, který byl velmi razantní, odmítl vlastně rozšířování EET na ty další vlny z toho důvodu, že je to příliš robustní a požadují se příliš velké povinnosti povinnosti od, od těch podnikatelů a stát celou řadu těch informací si umí obsahovat starat jiným způsobem a dokonce v té tiskové zprávě jsou věty typu, že nelze aplikovat na regulaci státem takové, takové příměry, jako, jako že sekácí létají třísky. To, znamená, to byl opravdu razantní vstup ústavního soudu do té situace. Následně se vlastně nic nedělo dva roky, sice hmm. nenabíhaly ty dvě vlny, ale, ale vlastně nechalo se to běžet a s nástupem covidu vlastně ta stejná politická garnitura ustoupila od EET a v zásadě tím podle mého názoru uznala, že že ty povinnosti jsou tedy zatěžující a že má smysl se zabývat nejenom těmi vlastními náklady na straně státu, ale na straně těch podnikatelů. Hmm. To, to bylo opatření pozastavit EET, bylo opatření, které mělo řešit, řešit ty náklady u těch podnikatelů a zjednodušit jim situaci v no, době covidu. V podstatě COVIDu. Je to zatížilo, protože oni si museli pořídit ty systémy, stálo to asi 3 miliardy a tak. další to udržování by je stálo další přes 2 miliardy. Tak, jo, to znamená to, to ale mluvíme o těch nákladech mm -hmm. na straně těch podnikatelů, my ale tím ne na, se nevyjadřujeme, vy, vy se my se jenom na straně toho státu, ale já to záměrně říkám, abychom si uvědomili, že teda nemluvíme jenom o té údržbě nebo provozu na straně státu, ale samozřejmě celé toho systému. No a pak se změnila politická situace vedení, vedení země a to přistoupilo zase k úplnému extrému, že tedy zrušilo celé to EET. Já odpověď na tu, na tu otázku, co je správně, nemám. Jo, sám za sebe si ale myslím, a že by to bylo i v souladu s tím nálezem ústavního soudu, že tady ty vylévání těch vaníček i s dítětem nemají smysl a že někde je nějaký rozumný kompromis mezi tím. Na druhou stranu, když jste zmínil právě ten ústavní soud, tak ministr financí Zběněk Staňura z ODS uvedl na síti X, že přínos EET by se časem postupně vytrácel, protože elektronická evidence tržeb byla nastavená na hotovostní platby a a ty by podle odhadů měly už příští rok činit jen asi pětinu všech tržeb, asi 20%. A já jen dodám, že o čem pan minister na těch sítích nepíše, že k tomu zúžení na hotovostní platby došlo až právě po zásahu ústavního soudu v prosinci 2017. Jak tedy vnímáte tento argument, že takto pojaté EET prostě ztrácí smysl? Nebo ztratilo smysl? Kdyby ho úplně ztratilo, tak bychom neviděli ty kauzy, že některé celá slušné restaurace berou jenom karty a neberou, teda berou jenom hotovost a neberou karty. A vy takže, to dáváte do souvislosti? Já bych to dal do souvislosti za sebe. Já si myslím, že že to je jakýsi odraz něčeho, že se, že se na tom trhu děje a já nevím vlastně důvod, proč, proč mě někdo říká, že musím přinést peníze a nevezme ode mě kartu, když já si od něho kupuji nějakou službu. No Tomu, já se na to ptám, protože s že finanční zpráva, promiňte, že vám do toho vstupuji, ale finanční zpráva se to o, jako trochu obává spojovat a říká, že to ne, ne, nelze takto jednoduše mezi to dát rovnítko. Tak doufám, že finanční zpráva má víc informací než já, že tyhle ty podnikatele třeba více sleduje a my, my nejsme urto, abychom je sledovali, mm -hmm. takže já takovou informaci mít nemůžu. Rovnítko také nedávám, jenom odpovídám na tu otázku, jestli, jestli tedy já vytracení toho smyslu toho EET má při 20% smysl nebo nemá. Kdyby to zase tak bylo, tak můžete vzít jiný argument. 17 a má, nebo zemí Evropské unie, zemí v Evropské unii nějaký systém provozuje a třeba Německo zavádí teď, nikoli v ovšem v té elektronické podobě, ale v povinnosti tisknout, tisknout potvrzení a povinnosti si, si, tu stvrzenku převzít a podobně. Takže těch, těch, já bych řekl, když rozebíráme to vlastní EET, tak to, o čem hovořím já a o čem hovořila ta zpráva, byl jeden aspekt, to znamená podnikatele, kteří se pohybují na té hraně kolem té evidence, tak tam finanční zpráva nemá ten, ten nástroj, nebo daňová zpráva nemá ten nástroj. Ale říkám, když se na to chceme podívat šířejí, tak jestli nějaké opatření je nebo není potřeba, tak k tomu jsme se v této kauze nevyjadřovali, nebo v tomto kontrolním závěru, ale, ale vyjadřovali jsme se opakovaně. Opakovaně jsme napadali náklady, opakovaně jsme napadali tu účtenkovku a náklady i v době, kdy, kdy vlastně neběžela a opakovaně jsme se vyjadřovali k tomu, že ty přínosy nelze vlastně deklarovat, nelze, nelze je vyhodnotit, takže k těmto Věcem jsme se vyjadřovali. Hostem interview plus je prezident nejvyššího kontrolního úřadu Miloslav Kala. Posloucháte interview plus. Rozhovor s lidmi, kteří mají co říct. Najdete ho také na webu plus.rozhlas.cz, aplikaci Můj rozhlas, podcastových aplikacích a video na našem profilu na YouTube. K té vaší zprávě už se začínají vyjadřovat politici, nebo se vyjadřovali už včera politici, a ti zohledňují nejvíc nadpis celé té zprávy, tedy to, čím se vlastně ale úplně přesně ta zpráva nezabývá. Nebojíte se zneužití závěru NKU k politickému boji? Já se tím příliš nezabývám. Musím, musím říct, že. že... My volíme ty nadpisy poměrně neutrální. Celé tiskové zprávy se snažíme, aby byly bez emocí a bez, bez, nějakých, bez nějakých zbytečných věcí. Co tomu pak dávají další média, jak s tím pracují, to už je na nich. A jak s tím pracují politici, to je také na nich. Naším cílem by mělo být, aby ta kontrola měla dopad. To znamená, aby se, aby se někdo začal zabývat tím, jak řešit tu jednu konkrétní věc, to ten, ten nástroj, pro, pro ty podnikatele, kteří neplní své povinnosti. A pak celkově, abychom se posunuli také někam v oblasti té takzvané mezery ve výběru daní, což bylo předmětem toho zkoumání. Že jo. My, jsme, my jsme věděli, že v roce 2017, kdy se EET zavedlo, tak, tak daňová mezera u nás byla tři, přes 13%, dnes je 5%, ale stále jsme nad průměrem evropského unie a celá řada zemí a našich sousedů jsou třeba na polovině někde kolem 2,5% daňové mezery. Jedná se o obrovský balík peněz, to mluvím jenom u DPH, ale jedná se o přes 30 miliard korun, to znamená určitě má smysl se zabývat tím, jak, jak využít co nejlépe ty nástroje. Budete dávat jako nejvyšší kontrolní úřad nějaká doporučení? My doporučení příliš nedáváme, snažíme se tomu vyhnout, protože zase při politickém zneužití toho doporučení ho může někdo pojmout takže, ho, že ho akceptoval, ve skutečnosti udělal, ale něco jiného a, a pak se nám odvolává na to, že to udělal podle toho, jak NKU chce. Zákon přesně říká, co máme dělat, takže zjistit skutečný stav, doložit doklady a dodat zprávu, tak to je to hlavní, co děláme. A doporučení, pokud jsou samozřejmě zřejmá, a tak, tak je dáváme. Ale v tomto případě teď bude následovat velmi, velmi detailní jednání o té zprávě a nejenom o té zprávě, ale o těch protokolech, o těch detailech, které máme, které jsme nazhromáždili s ministerstvem financí s generálním finančním ředitelstvím, s dalšími kontrolovanými subjekty a bude vznikat dokument, na základě kterého potom vláda uloží realizovat opatření. A to je ta hlavní část, kterou, která je ještě před náma. Vy jste zmínil ty sousední státy, ano, jejich zhruba 17 nebo více než polovina tedy z Evropské unie, kteří EET nějakým způsobem mají. Ale například sousední Rakousko zavedlo EET společně s Českem a stále v něm pokračuje. S tím rozdílem, že živnostník tržby do archivu své pokladny a nikam je neodesílá. Správce daně může tržby kdykoliv zkontrolovat, ale s nepoměrně menším nákladem pro stát. Slovensko má zase aplikaci, kterou je možné si zdarma stáhnout do počítače nebo mobilu hodnotil váš úřad, když hodnotil ty prostředky vynaložené na tento způsob kontroly daňových úniků. Hospodárnost nebo nehospodárnost. S jakou sobotková vláda s Andrejem Babišem tehdy v roli ministra financí Vlastně celou evidenci, elektronickou evidenci tržeb zaváděla. No, takhle přesně ne. V, tom, v té otázce, tak jak se ptáte, že bychom přímo hodnotili náklady celého toho systému, jsme nehodnotili. My jsme se zabývali zase některými, některými těmi otázkami, jako byla účtenkovka, jako byly některé jiné věci, ale vlastně potvrzujete tou otázkou a těmi příklady ze zahraničí, že nepochybně šlo zavést levnější systém, že, že prostě tou otázkou těch nákladů se měli ti, kteří ten systém těm tak se měli zabývat. Máte přehled o tom, jak se tyto systémy v zahraničí vyplácí? Ne, o tom nemám přehled. To Ale je nějaký, který, který by byl, ať už z těch, co jsem jmenovala já, nebo vy jste zmiňoval Německo, kterými by se Česká republika mohla inspirovat? Není to otázka na mě, neumím, neumím ji odpovědět, já, já, se nechci, z toho, nechci se z toho vykrucovat, nechci, aby, aby to vyznělo, že, že nemáme na to nějaký názor, ale, ale oficiální stanovisko nejvyššího kontrolního úřadu nemáme, ale obecně platí to co, to, co asi všichni bychom chtěli. Prostě předtím, než spustíme nějaký projekt, tak se podíváme, jak to dělají v zahraničí, vyhodnotíme, který je nejúčinnější, nejefektivnější, který je taky možná nejlevnější při splnění nějakých parametrů a pak, pak ho zavedeme. To si myslím, že tady jednak, jednak z pohledu nákladu splněno nebylo a podle názoru ústavního soudu nebylo splněno to, aby ten stát zasahoval Přiměřeně tam, kde potřebuje ty informace, má to zdůvodněné, je zřejmé, že, že ten přínos bude. A ústavní soud velmi, velmi tvrdě odsoudil, že, že tato data k dispozici v době zavádění nebyla. Ministerstvo financí reagovalo na tu vaši zprávu ještě tím, že řeklo, že má ještě další způsoby kontroly, a to je analytická vyhledávací činnost. Ty jste nehodnotili jako uh, úřad? No V té zprávě se vyjadřujeme k tomu počtu těch nákupů a, a k, těm, k těm dalším věcem, takže ano, hodnotili jsme je. Vůbec jsme taky. Teda nezavadili zatím v tom rozhovoru o, to, o ta kontrolní hlášení, kde naopak jsme je zhodnotili jako účinná, kde, kde si myslím, že že i ta otázka těch nákladů vynaložených na ten systém a, a na to, jakým způsobem ten systém funguje, že je schopen detekovat nejrůznější karuselové a, a podvodná jednání a podobně, tak to je zase ukázka, kde se něco povedlo. Tak aby, to jsme každé... říkali na začátku to zase jo, musím říct, jo. že to jsme zmiňovali. Já že ano, to ty zdůraznuju, vůči, že po každém rozhovoru mi pak volají rozhořčení, dotčení, kteří, kteří říkají, že jsem to nezmínil, tak to zmínili. Ne, jsme to zmínili. Že, že, prostě určitě, určitě nelze, nelze jaksi od stolu rozhodnout, že, že ta otázka proti daňovým únikům je samozřejmě ohromně složitá, ale také je potřeba říct, že je nekonečná, že Samozřejmě, ty subjekty se budou snažit uniknout z toho systému a vždycky ten stát tahá za ten kratší provaz. Miloslav Kala, prezident NKU je hostem Interview. Plus. Vy pracujete na nejvyšším kontrolním úřadu asi 12 let, už přes 10 let jste také vlastně prezidentem, ať už pověřeným nebo dvakrát řádně zvoleným. V jakém procentu kontrol zjistíte, že se prostředky státu, z prostředky státu nebo Evropské unie nejednalo hospodárně? Já musím předtím říct, že my máme Detekci rizik. My se zabýváme analýzou rizik a já bych nikdy nepustil kontrolory na kontrolu, kde už dopředu víme, že nic nenajdeme a že je všechno v pořádku. Jo, to je potřeba říct. Takže ano, naše práce končí e, celou řadou zjištění a, a občas, občas i bych řekl velmi pro média atraktivními a pro veřejnost atraktivními, ale není to tak, že by tento obrázek tvářel celkový obraz o hospodaření v České republice. Takže odpověď na tu otázku je, že se celá řada za těch deset roků, řekněme, oblastí výrazně zlepšila. A vždycky ten příklad s cenou dálnic, kdy jsme stavěli dálnice dvakrát dráž než v Německu a po nějaké době jsme se dostali na nějaký, na nějaký rozumnější průměr, tím neříkám, jestli teď to platí nebo ne, to zase musíme zkontrolovat, ale prostě některá věc se zlepší, některé se zhorší. Vezměte si, my jsme před rokem asi hodně hovořili o dotačním systému. Řekli jsme, že ten dotační systém je neefektivní, neslouží vlastně k tomu, k čemu, k čemu by měl především a že, že má celou řadu problémů. Samozřejmě teď můžete říct, co se vlastně změnilo. Jo? Tak připravuje se nějaké další čerpání, připravují se další programy, to znamená, to vyhodnotíme až za několik roků až to naběhne, zda se skutečně ta účinnost dostavila. Takže odpověď na otázku generální, jestli, jestli, před pěti letmi to bylo na trojku a teď je to na dvě mínus nebo na čtyři, dát neumím, to prostě takhle nejde udělat na druhou stranu, ale ty věci, kterými jsme se nějak hlouběji zabývali a, a, více jsme je rozebrali a více jsme na ně zautočili, tak v nich k nějakému posunu dochází. Jakou máte zkušenost s pružností státu? z reakcí na to, co zjistíte hmm. Případně vy jste říkal, že nedáváte často doporučení, ale přece jenom nějaké závěry vlastně probíráte s těmi dotčenými úřady. Pružnost státu je velký problém. Z principu by ten stát neměl být úplně pružný, neměl by pořád přeskakovat a neměl by zavádět EET za čtyři roky a rušit. Takže z tohoto pohledu si myslím, že, že z principu nemá reagovat na, na nějaké takové módní výkyvy. A víme všichni, že reaguje čím dál více, že vždycky na něco naskočí. Bylo sucho, tak jsme přijímali opatření proti suchu, teď je mokro, tak zase budeme přijímat nějaká jiná opatření. A všem nám je jasné, že nějakých 50 přehrad nepostavíme za tři roky, takže, takže to jsou dlouhodobé věci, kterými by se ten stát měl zabývat. Jiná věc je, jak ten stát je řízen a jaké služby poskytuje občanům. A tady dochází k ohromné společenské změně, kdy všichni jsme si vyzkoušeli mobilní bankovnictví nebo nejrůznější poštovní služby soukromé a tak dál. A zjistili jsme, že že ty soukromé firmy nám nabízejí skvělé služby, že jsme s nimi spokojení a chtěli bychom, aby takovýhle přístup měl ten stát vůči nám také, aby ho zavedl také a tam ta pružnost státu naopak je, je teda potřeba a zatím se příliš nedaří, být dochází k jednotlivým zlepšením. Když říkáte, že by vlastně neměli politici dělat ta rozhodnutí takovým populistickým způsobem, teď ano, teď zase ne, tak na závěr tedy otázka, měl by stát znovu zavést EET v nějaké jiné podobě? Nedokážu odpovědět, protože když řeknu ano a. Ne... Děkuji za rozhovor. Děkuji. A za pozornost děkuji také Šárka Feniková.